na další z cyklu koncertů barokního léta Chrudim 2011. Tento koncert je komorní varhanní koncert. Pozvání přijali houslistka Iva Kramperová a varhaník Pavel Svoboda. Oba už mají za sebou poměrně značnou profesionální kariéru. A jejich program je orientován zejména na hudbu z okruhu tvorby Johanna Sebastiana Bacha a jeho současníků. Zvlášť bych upozornil na skladbu Chacona z partity d-moll. To je slavná skladba. Chacona jsou kontrapunktické variace, které spočívají v tom, že je jedno téma, které se nemění a může procházet různými hlasy a ostatní hlasy jsou kontrapunktující. Ovšem tento typ skladby se většinou skládá pro více hlasé nástroje, jako jsou třeba varhany. Ale Bach právě zajímavým způsobem tu Chaconu napsal pro jedny housle, ale je to jednak velmi obtížná skladba, ale zajímavá také tím, že je v ní zajímavým způsobem zakomponována řada protestantských chorálů. Jsem asi úplně typický příklad, protože já jsem prošla takzvaným náborem ještě v mateřské škole, což se dělá snad ještě dneska, že tam přijdou učitelé ze základních uměleckých škol a trošku si ty děti prověří, jestli mají nějaký určitý vlohy. Takže to byl můj případ. No, pak jsem nastoupila normálně do přípravky na základní uměleckou školu a
klasicky v 7 letech jsem začala hrát, ještě tam je možná ta zajímavost, že jsem původně měla hrát na klavír po tatínkově vzoru, který ovšem ale hrál spíš z donucení. Nebylo to nic, jako, že by rodiče třeba byli muzikanti, to ne, takže takhle jsem se dostala k hudbě já. No, pan kolega vůbec nepočítal s tím, že bude hrát profesionálně, chodil jsem jenom na hru na akordeon, to znamená na harmoniku jsem hrál v hudebce a asi v 8. třídě, v nějakých 14 letech byla soutěž celostátní kolo hry na akordeon a tam jsem vyhrál a pan profesor Dvořák z konzervatoře Pardubický po mně chtěl, abych šel na konzervatoř. Já jsem tenkrát pomalu ani nevěděl, co to je. Rodiče se taky báli, ty jsou z vesnice, že jo? No ne, tak aspoň jsem si vybral pořádný verk, že jo? Tak jsem se naučil na varhany, nejdřív na piano, udělal jsem přijímačky na konzervatoř a od těch 15 let studuju varhany, no. No tak nejdál jsme asi byli ve Španělsku a Makedonii, teďka teda v jednání je koncert v Turecku, tam má je teda Iva sama na velvyslanectví do Ankary hrát. A já jinak jsem teďka rok studoval v Berlíně na Univerzitě der Künste a vlastně krom asi 2-týdenního turné po Španělsku jsme teďka byli před 2 týdny v Německu Febnat na festivalu Mitte Evropa jsme hráli a v plánu jsou nějaký koncerty v Polsku a na Slovensku teďka v nejbližší době. No tak já nevím, kde to budete všude vysílat, ale tak asi nic tajného to není, že? Není. No, tak jsme spolu hráli už od roku 2004, souboru Baroko jsem prejedžované. Tak já teď nemluvím furt já, že jo, tak řekni to ty. Tak známe se už vlastně... Ještě dřív, no vlastně. Dost let se známe, ale pořád to bylo takový jako vlastně, dalo by se říct, čistě profesionální. No... A i když možná každý z nás tušil třeba něco víc, ale nechtěl to možná i zatahovat právě do těch profesionálních věcí, no nicméně jsme si to pak nějak vyříkali. A může za to jinak teda pan Hudeček, houslista, no.